Ahoj, vítejte pod Víkem. V dnešním videu si představíme hru Fallout Shelter. V její deskové verzi, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o hru určenou pro 2 až 4 hráče s doporučeným věkem na krabici 14+, a jedna herní partie by nám měla zabrat hodinku až hodinku a půl. V této hře se budeme starat o přeživší obyvatele Vaultu, již podzemního bunkru. No a budeme se snažit, aby byli co nejšťastnější, a to tak, že budeme spravovat daný bunkr, tudíž aby měl dostatek energie, vody, jídla. No a také, aby jsme ho ubránili před hrozbami, které můžou v tomto bunkru nastat. Jedná se o worker placement hru, což znamená, že budete své panduláčky posílat právě na jednotlivé akce do jednotlivých místností, tak, aby vám získávali nějaké suroviny, díky kterým následně můžete produkovat i štěstí vašich obyvatel. Jedná se v podstatě o předělávku hry z mobilních zařízení a každý, kdo tuhle tu hru na mobilu zná, tak ji určitě v tomhle tom pozná jak graficky a věřím tomu, že i funkčně. Hra je ukrytá v plechové krabičce, tak se pomalu pokusíme do ní dostat. Máme papírový přebal. No a už se můžeme pokusit dostat se dovnitř. Tak, krabička má na výku pěkný reliéf, takže celý ten obrázek pěkně vystupuje. Tak a už jdeme omrknout, co je v krabici. První, co tu na nás čeká, tak jsou pravidla. Nejsou nic moc složitého, dlouhého. Mají nějakých 10-11 stráneček, ale toho textu je na stránkách opravdu docela málo. Spousta obrázků. A jsou to v podstatě popsané jednotlivé typy polí, na které můžeme chodit, plus nějaký mechanismus hrozby, jak nám bude přiskakovat do hry různé nepříjemnosti, které budeme muset řešit. No a na konci pak máme souhrn veškeré ikonografie, kterou ve hře na kartách najdeme. Další, co tu máme, tak balíček kartonu, kterého zde není mnoho. Jsou to jen takhle tak dvě platíčka, na kterých najdeme jednotlivé ukazatele zdrojů, pro každého hráče jednu. Takže tady vidíme dvě z nich, pro bílého a pro hnědého hráče. No a tady v těch stupnicích se nám budou střádat kostky, které budou ukazovat právě hodnotu jednotlivého zdroje, který máme k dispozici. No a tady nahoře stupnice speciál nám bude ukazovat případně, který z obyvatel je proškolen na kterou práci, aby ji pak následně odvedl efektivněji. Pak tu máme žetony spokojenosti, což jsou v podstatě naše vítězné body. Budeme se snažit právě, ať by ti naši obyvatelé byli co nejspokojenější, a tudíž, aby jsme získali co nejvíce tady těchhle z těch usměvavých smajlíků. Máme tu žeton, který to pětinásobí, takže žeton o hodnotě 5 spokojeností, no a nebo takhle tak jednotlivé smajlíky za bod. No a pak tu máme ještě žeton prvního hráče. Jdeme na další platíčko, tam najdeme to samé, co na tom prvním. Což znamená spokojenost.
a další dva ukazatele zdrojů, ze kterých už vidíme, že další hráči budou žlutí a modří. Což znamená, že milovníci hry za červenou barvu, červené hráče, tady ta hra úplně asi nepotěší, protože červený hráč zde není a ten je právě nahrazen méně častou hnědou barvou. No a tím se jdeme mrknout na jednotlivé obyvatele, což jsou takhle plastové figurky človíčků, kdy každý hráč má k dispozici až 7 těchto figurek, s tím, že každý obyvatel má jiný tvar, takže má jinou pozici, vypadá jinak, aby jsme si je mohli třeba i každého svého pojmenovat. Tak figurky jen tak zběžně, na ty si pak uděláme na konci ještě nějaký detailní záběr. Takže to byl modrý hráč, následuje hnědý. No a tady už můžeme vidět, že ta sedmice odlišných figurek je následně totožná u všech ostatních hráčů, což znamená, že všechny figurky, že všichni hráči budou mít ve své sadě tady jednoho nějakého vystudovaného, jednoho, co dělá holubičku a tak podobně, takže ta vaše sedmice je sice unikátní, ale mezi hráči následně totožná. Žluté figurky pro žlutého hráče. A jako poslední tu máme bílé obyvatele pro bílého hráče. Následně tady máme balík 72 kostek zdrojů. Krásně zářivě jedovatě zelená barvička. No a to jsou kostky, s kterými budeme plnit ty své ukazatele zdrojů. Takže nám tady budou lítat do té stupnice. A vidíme, že maximum jednotlivého zdroje je 6. Takže kapacita, kterou maximálně pojmeme, je 6 energií, 6 jídla a 6 vody. No a jdeme na karty. Karty nám tu budou vlastně tvořit herní plán. No a budeme tu mít jednotlivé místnosti, které jsou rozlišené ze zadní strany na 2 barvy. Máme tu nějaké začáteční, takže prvních 6 karet je vlastně první patro, které tam bude od začátku postavené. No a ty následné modré, tak to jsou místnosti, které budeme moct stavět a tím zvětšovat náš kryt v daném patře, kdy každý hráč bude mít k dispozici jedno patro. Tak na kartě vidíme název, tady vidíme, že se jedná o povrch pustinu, jednotlivá pole, kam budeme moct posílat své obyvatele, nad nimi červeně znázorněné, co budeme muset zaplatit, který zdroj, aby jsme následně mohli získat jako odměnu ty horní zelené. Tak tady ty červené kapičky nejsou kapky krve, že by nám nějak postupně vykapávala krev z našich panduláčků, ale je to právě červeně znázorněné, že platíme vodou, takže budeme platit vodu. Máme pak už dveře do vaultu, nějaká vstupní brána do našeho podzemí. Tady vidíme, že jsou i políčka zdarma, kde se platit nemusí a tady právě vybojujeme začínajícího hráče, takže v příštím kole budeme začínat. No a zároveň proškolíme našeho jednoho obyvatele na specializaci L, aby pak v příštím kole mohl být efektivnější při úkolu L-kového pole.
Tady máme zisk nového obyvatele, za kterého zase budeme muset zaplatit vodou, jídlem, ale zároveň se nám náš obyvatel zraní a následně ho budeme muset vyléčit. No a takhle tak by se mohli procházet postupně úplně všechny místnosti. Tak, to byly místnosti základní a tady už máme další, které můžeme přistavovat, aby jsme získávali více polí, na které můžeme se svými pracanty chodit. Můžeme mít jaderný reaktor, který nám bude vyrábět energii. Tak, tady už vidíme pole s jednotlivýma písmenkama, to znamená, že pokud by náš človíček byl proškolen na daný typ práce, tak odměnu získá dvakrát. Ale můžeme tam poslat i človíčka, který není právě obohacen tímto písmenkem a ten pak sklidí jenom danou hodnotu pro dané pole. Máme zahradu, čističku vody. Tak, tady máme pole, které vyžaduje umístění dvou pracantů. Takže v ubikacích vidíme, že když zapojíme dva obyvatele, tak nám vznikne nová postavička. Skladiště nám dovolí vyměnit určité zdroje za jiné. Tady už máme možnost léčení právě zraněných postav. No a dílna, která nám umožní stavět na nové místnosti, tak je poslední místností. Máme tu dvě šestiskené kostky. Klasické šestiskenky s hodnotou 1 až 6, s kterými v každém kole, kromě prvního, budeme házet na nebezpečí. No a právě součet, který hodíme, nám určí, v kterém sloupci nám přibyde nějaká ta hrozba, kterou následně budeme muset řešit. Případně kostky se používají i na vyřešení souboje. No a máme tu ještě balíček malých karet. Kde najdeme předměty. Takže tady máme zadní stranu předmětů, které budeme moct získat právě na některých polích. Tady vidíme ten symbol balíčku, který se dal sehnat, myslím, že na té pustině. No a máme tu jednotlivé předměty, které nám budou vylepšovat naše schopnosti. Tady máme nějaký druh oblečení. Zbraně, které nám zlepší boj. Také další vybavení. A dokonce i mazlíčky, takže nějaká zvířátka. Další, co tu máme, tak jsou výtahy. Což budou takhle pole, které budou seřazené nad sebou a budou to jednotlivé vstupy a výstupy z výtahu, aby jsme mohli v podstatě putovat mezi jednotlivými patry. Tohle je univerzální výtah, který nám dovolí zraněnou postavu vyléčit. No a pak už tady máme jednotlivá výtahové výstupy do soukromých pater, což znamená, že partnera budou označená takhle tak ty výstupy barvou našich hráčů, kdy právě budou moct naši hráči, naše postavičky sem chodit, aby mohli stavět, takže nám dovolí postavit novou místnost v našem přilehlém patře. Tady vidíme následně symbol, který říká, že musíme zaplatit cenu dané místnosti, kdy v podstatě každá místnost tady vpravo dole měla uvedenou cenu, co musíme zaplatit, aby jsme mohli danou místnost
postavit. No a když se nám podaří postavit takhle tak jedna místnost, tak vidíme, že kromě samotné místnosti dostaneme ještě dvě štěstí nebo spokojenosti. Takže to máme výtahy pro každého hráče jeden. No a poslední karty jsou karty nebezpečí, hrozeb. Takže to jsou jednotlivé hrozby, které nám můžou přiskočit do našich místností. A vidíme, že oni jsou takhle tak na průhledných kartách. Takže aby pěkně nám to vpadlo do dané místnosti. A stále pod kartou byl vidět, o jakou místnost se jedná, tak je máme na průhledných kartách. Tady vidíme zrovna radioaktivní šváby, kteří si vyžadují boj, což je tady symbol těch dvou kostiček, což znamená, že budeme házet právě na boj, zda je porazíme nebo ne. No a jejich hodnotu, kolik potřebujou, aby jsme je porazili. No a následně tady za otazníkem ten je, že dostanete libovolnou odměnu. Takže libovolnou odměnu, libovolnou surovinu, jednu kostku suroviny, kterou si budete žádat, tak tu dostanete. Tady máme pak zářící šváby, kteří jsou něco silnější a zároveň vidíme, že když tam pošleme správně proškoleného obyvatele, tak následně dostaneme dvakrát odměnu. Máme další potvůrku na boj. Divoký ghoul. Máme nájezdníka, kterého když porazíme, tak dostaneme nějaký předmět. Ale je už docela těžké ho porazit, protože má hodnotu 9. Máme párače, toho když porazíme, tak máme dvě spokojenosti. Tak výpadek proudu, vidíme, že to je skoro černá karta, ale přece jenom něco málo pod ní vidět je. To znamená, že nám v místnosti zhasla světla a výpadek proudu, toho se zbavíme tak, že utratíme dvě energie, aby jsme to zpátky nahodili. No a případně můžeme mít i požár. Takže když nám takhle hoří, tak potřebujeme zase mít vodu na to, aby jsme uhasili tento požár. No a to už je vše, co se nám skrývá ve hře, takže zbývá nám už jen se takhle pokochat insertem, který má v každém okinku vyznačené, co do něho patří, aby se nám snadno uklízelo. No a ještě než se rozloučíme, tak si to tam všechno zkusíme zpátky naskládat tak, jak to patří. No a teď se ještě podíváme na figurky.
No a to už je opravdu vše. Já se s vámi tímto loučím, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Podvíkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!